Buddhism in Japan in the early part of the last century. Dnes ráno jsem si řekl, že budu mluvit o buddhismu v Japonsku na začátku minulého století. Or from about 1860. Nebo zhruba od roku 1860. From around 1860 something until 1910, 15. Zhruba od roku 1860 až do 1910 nebo 1915. Was a period which has become known as the Meiji Restoration. A to bylo období, kterému se dnes říká Meiji Restoration, obnova Meiji. Meiji was the name of the emperor. Meiji bylo jméno tehdejšího císaře. At that time. So each era in Japan takes the name of the emperor. Každá perioda historická v Japonsku se nazývá podle tehdejšího císaře. And during the Meiji era, there were huge changes in Japan. A během této doby Meiji se v Japonsku odehrávaly obrovské změny. And huge changes in Buddhism. A obrovské změny taky v buddhismu. I think I may have talked about it before. A možná už jsem o tom mluvil dřív, nevím. I don't remember. Nepamatuju si. My knowledge about this period comes originally from my teacher, Nishijima Roshi. Moje vědomosti o tomto období pocházejí hlavně od mého vlastního učitele Nishijimy Roshiho. In about 1996, he was invited to give a talk in America. Asi v roce 1996 byl pozván, aby udělal přednášku v Americe. At the American Academy of Religion. Na Americké akademii náboženství. Which included all different kinds of religions. Což zahrnovalo nejrůznější náboženství. So he wrote a paper that he wanted to read. Takže si napsal přednášku, kterou tam chtěl přečíst. And I edited it for him. A já jsem to pro něho editoval, upravoval. So in that process I learned myself about the history. Takže tím, že jsem na tom pracoval, tak jsem se sám poučil o té historii. And what happened to Buddhism. Co se stalo v buddhismu. During that Meiji period. V tom období Meiji. And Nishijima Roshi mentioned several times during his teachings. A Nishijima Roshi několikrát během když učil, tak se několikrát zmínil. That there was a monk who lived bridging that time, so from before the time until slightly after that time. He lived before Meiji and after Meiji. He lived from about 1820 until about 1950. Okay. A existoval mnich, který žil vlastně ještě před tím obdobím Meiji a se narodil a žil až potom po skončení Meiji, takže zažil celý to období. And Nishijima Roshi said he acted as a bridge. A Nishijima Roshi říkal, že tenhle mnich působil jako jakýsi most. To bring the original teachings of Buddhism that were in Japan. Aby přinesl původní učení buddhismu v Japonsku, které tam bylo dřív. Into modern times. Do moderní doby. And his name is Nishiari Bokuzan. A jeho jméno bylo Nishiari Bokusan. This is a photograph of him. To je jeho fotografie. He became very famous, very important. Stal se velmi slavný a důležitý. He became abbot of the chief temple of the Soto sect.
Byl opatem hlavního chrámu Soto, sekty Soto. But his background is very simple. Ale jeho pochází z velmi prostých poměrů. He also taught the man who taught Kodo Sawaki. Taky učil člověka, který učil Kodo Sawakiho. And he also taught the man who taught Shunryu Suzuki. A taky učil toho učitele Shunryu Suzukiho. I found this book by accident. Náhodou jsem našel tuhle knížku. One day when I was looking for some information. Jednou, když jsem hledal nějakou informaci. It's written by a man who is a member of the San Francisco groups. Napsal to člen nějaké buddhistické skupiny v San Francisku. And his name is Mark Richmond Byler. A jmenuje se Mark Richmond Byler. I don't know him, but it's a kind of thesis for his degree in Buddhist studies. Tady toho člověka neznám, ale je to jakási diplomová práce, s kterou chtěl absolvovat studium buddhismu na univerzitě. But it's an excellent resource. Ale je to vynikající zdroj. Quite academic, lots of information. Velmi akademické, je tam spousta informací. Which I can't remember. Které si nepamatuju. But a very interesting thread. Ale je tam velmi zajímavé, jakoby linie, thread of ideas. Yes. Je tam zajímavý jako příběh. About how Soto Buddhism developed through that turbulent period. Jak se Soto buddhismus vyvíjel z těch turbulentních časů. If we go back before that time, Japan was a closed country. Když se vracíme zpátky do historie, než začalo tohle období, tak Japonsko bylo zavřená země. For hundreds of years. Stovky let. That period is called the Tokugawa era. A tohle období se jmenuje Tokugawa. Or the Edo period. Nebo Edo, období Edo. Dogen was the founder of the Soto sect. Dogen založil Soto sektu. And he lived in the 13th century. A žil ve 13. století. 1200 to 1253. Od roku 1200 do 1253. And it seems that soon after his death, his writings were stored away. Zdá se, že brzo po jeho smrti jeho spisy, jeho učení byly někam uklizeny. I suppose because people couldn't understand. Zřejmě, protože lidé jim nerozuměli. And then for several hundred years, a pak několik set let, they were treated as a kind of relic. To byly tyhle spisy brány jako jakási relikvie. You know, in Christian history, relics are very important. V křesťanské historii relikvie jsou taky velmi důležité. The bones of a certain saint. A jako kosti určitých svatých. Or a piece of hair from a certain important Christian. Nebo kousek vlasů z nějakého důležitého křesťana. Or the piece of cloth that Jesus was wrapped in. Nebo kousek látky, v které byl zabalen Ježíš. And these relics have a kind of special spiritual value. A tyhle relikvie mají jakýsi zvláštní zvláštní duchovní hodnotu. So the places that keep these relics become important. Takže místa, kde jsou tyto relikvie uchovány, se stanou důležité. It seemed the same happened with Shobogenzo. A zdá se, že se stejná věc stala Shobogenzo. All the scrolls, všechny ty svitky, which Dogen wrote, které Dogen napsal, and which his successor a Ejo
A všechny ty svitky, které Dogen napsal a s kterými jeho nástupce Ejo was stored away and kept as a kind of relic byly někam uschovány a považovány za určité relikvie. so not as a common reading but as a kind of special books. Čili nebylo to něco, co se mělo obecně číst a studovat, ale jako zvláštní speciální knihy. I don't know the details, I'm imagining Neznám detaily, ale představuji si to, že to tak bylo. that they might have been kept in a big chest. Možná je schovali někam do nějaké velké komody, And maybe in a special place in one of the temples. nebo na nějaké zvláštní místo v jednom z chrámů. And these are the writings of Dogen Zenji. Čili tohle jsou spisy mistra Dogena. And then until the 18th century, nobody looked at them. Až do 18. století se na ně nikdo nedíval. In the 18th century, Japan started to make woodblock prints. A v 18. století Japonsko tam začaly objevovat dřevotisky. So carving the characters into wood and then printing onto paper. Čili tam bylo rytí znaků do dřeva a ty dřevěné desky se pak otiskly na papír. At that time, somebody decided to print Shobogenzo in woodblock. A někdo v té době se rozhodl vytisknout Shobogenzo pomocí toho dřevotisku. And then it became available A pak s tím pádem se stalo Shobogenzo bylo dostupné in some kind of form, book form. v nějaké knižní formě. So they could make copies. Takže se mohly dělat kopie. So from that time, it was possible to read or study the Shobogenzo. Takže od té doby bylo možné číst a studovat Shobogenzo. However, during the several hundred years up to that point, maybe 300 years, Nicméně během té doby, než se tohle stalo, na 300 let, Buddhism in Japan had become a kind of worshipping of relics. a mezi tím se buddhismus vlastně v té době, nebo v tom období, se z buddhismu stalo jakési náboženství uctívání relikví, Ceremonies ceremonií and many kind of traditional ways of practicing. a byla tam spousta tradičních způsobů praktikování. And some temples practice zazen. A v některých chrámech se cvičil zazen, But there wasn't any clear distinction between different sects. a nebylo tam jako jasné rozdělování různých sekt. So that Škola, podle mě není. No, sekty spíš školy budu překládat. I just Ano, yeah, fixed yeah. one word. So that it wasn't common for people who were Soto Zen Buddhists, teachers, to study the Shobogenzo. it wasn't common. It No. wasn't. Čili kdo byl učitelem v té škole Soto, tak nebylo běžné, aby studoval Shobogenzo. So to study Dogen's teachings was not common part of the practice. Takže studovat Dogenovy spisy nebo učení nebylo normální běžnou součástí té buddhistické praxe. So the practice became a little bit directionless. Takže z té praxi chyběl nějaký směr. And in that situation, concentrated on ceremony A bylo tam místo toho důraz na ceremonie, and chanting and ringing bells zpěvy a zvony and mixing together with the Shinto religion.
A taky je trochu míchání s náboženství Shinto, which is a kind of natural, nativistic religion. které je takové nějaký druh přírodního nebo nativistického náboženství. Based around the power of the sun and sun god. Založené na síle, moci slunce a bůh slunce. Worshipping the emperor. A uctívání císaře. So there was quite a mixed state. Takže to byl takový pomíchaný stav. However, some teachers were practicing zazen. Nicméně někteří učitelé a lidé praktikovali zazen. But not many were studying Shobogenzo. Ale ne mnoho z nich studovali Shobogenzo. So then we move forward until 1850. Takže teď se dostáváme zhruba do roku 1850. The situation with Buddhism in Japan was not clear. Tehdy nebyla situace s buddhismem v Japonsku jasná. Different kind of practices. Byly tu nejrůznější praxe. But not clear different sects. Nebyly tu jasné rozdělení různých škol. Some practice of zazen. Někteří cvičili zazen. But no study of no wide study of Dogen's teachings. A nebylo rozšířeno studovat Dogenova učení. Monks were forbidden to marry. Mniši neměli povoleno se ženit. It was a crime. To byl zločin. So, as we saw with the Catholic Church, takže podobně, jak jsme viděli u katolické církve, there was a lot of corruption. Bylo spousta korupce. Because to deny sexual feeling is always a very difficult thing to do. Protože odpírat si sexuální pocity je velmi těžké. So in the middle of the 19th century, Buddhism in Japan had quite a lot of corruption. Some priests had married secretly. Takže v polovině 19. století bylo v japonském buddhismu spoustu korupce a někteří kněží nebo mniši se ženili tajně. The different schools had their own practices, but sometimes they were mixed together. Některé různé školy měly svou vlastní praxi nebo své vlastní cvičení, ale někdy se pomíchaly dohromady. Some practice of zazen, but no teaching based on zazen. Někteří cvičili zazen a nebyla tu žádná učení založená na zazenu. And since 18th century, some people started to read Dogen's work. A od 18. století některý lidi začali číst Dogenovu a studovat Dogenovu učení. This man, Nishihari Bokuzan, was born about 1820 something. A tenhle člověk, Nishihari Bokuzan, se narodil zhruba v roce 1820. And he went through traditional training in a temple from an early age, I think about 12 years old. A prošel od mládí, od 12 let prošel tradičním výcvikem v klášteře. And was ordained as a monk. Byl vysvěcen za mnicha. Trained with a teacher who practiced zazen. Cvičil s učitelem, který cvičil zazen. Had severe training. Měl velmi tvrdý výcvik. And because he was quite a charismatic young man, he rose quite quickly in the hierarchy. A protože to byl docela charismatický mladý muž, tak velmi rychle procházel nahoru tou hierarchií. And was allowed to take charge of training at one temple, and became abbot at another temple, and so on. A tak dostal příležitost vést
praxi v jednom chrámu a pak se stal opatem v jiném chrámu a tak dále. And he happened to come upon a teacher who taught the Shobogenzo. A náhodou narazil na učitele, který učil Shobogenzo. This teacher taught the Shobogenzo, but I don't think he practiced Zazen. Tento učitel učil, vysvětloval Shobogenzo, ale myslím, že necvičil zazen. His teaching of the Shobogenzo was based on intellectual understanding, it seems. Nishiyori Okuzan started to study the Shobogenzo, and separately he practiced Zazen. Takže Nishiran, tenhle mních, Nishiyori začal studovat Shobogenzo a současně, nebo vedle toho, odděleně od toho, cvičil zazen. I could never be an academic because I can never remember people's names. Nemohl bych být nikdy akademikem, že si nepamatuju jména lidí. And it's getting worse as I get older. A jak stárnu, tak je to ještě horší. I think his name is Gete, and he was quite an important scholar, Buddhist scholar at that time. Myslím, že se jmenoval Gete a že byl velmi důležitým učencem v té době. Nishiyori began to study the Shobogenzo, made great efforts to listen to this man's teaching. Takže Nishiyori začal studovat Shobogenzo a velmi usilovně se snažil poslouchat učení svého tohohle učitele. At the same time as becoming an important man, an important monk in the Buddhist hierarchy. A současně se stával významným mužem v té buddhistické hierarchii. So it doesn't say, and I don't know, but I would guess that he put together his practice of Zazen and the teachings in Shobogenzo. Takže nejsem si jist, ale zdá se, že svoji praxi Zazenu a učení Shobogenzo dokázal spojit. Which his teacher didn't do. Což jeho učitel nedokázal. Now, if we go forward a little bit more into the 1860s, když se posuneme v čase trochu dopředu, do 60. let 18. století, 19. století. After hundreds of years, Japan opened up to the west. Po období 100 letech Japonsko se konečně otevřelo západu. And this involved huge changes. A to zahrnovalo obrovské změny. Japan, Getan is his name. Jmenoval se Getan, ten učeník. Japan realized that it was very out of date. No modern technology. Japonsko si tehdy uvědomilo, že je velmi pozadu, nemělo moderní technologie. And it sent teams of people to the west. A poslalo celé týmy lidí na západ. To study everything: law, medicine, religion. Aby na západě studovali právo, medicínu, náboženství. Everything you can imagine. Všechno, na co si vzpomenete. And then these teams came back to Japan. A pak se tyhle týmy vrátily do Japonska. And the government of Japan realized that they had to change Japanese society. A tehdy si vláda Japonska uvědomila, že musí změnit japonskou společnost. They also realized that there was a religion called Christianity. Taky si uvědomili, že existuje náboženství zvané křesťanství. Which was very powerful in Europe and the West. Které na západě mělo velkou moc. And this had a huge effect to the extent that the government wanted to destroy Buddhism. A to mělo tak obrovský vliv na Japonsko, nebo na tu vládu, že ta vláda chtěla úplně zničit buddhismus. Already they thought that the Buddhist situation in Japan was a little bit corrupt. Už si stejně mysleli, že ta situace v buddhismu v Japonsku že je plná korupce. Not clear. Není tam jasný směr. The teachings were not clear.
nebyla tam jasná učení. And it seemed like an old-fashioned, rather stupid religion. A působilo to na ně jako nějaké staromódní, trochu hloupé náboženství. Measured against Christianity, když ho porovnali s křesťanstvím, which had very clear teachings, které mělo velmi jasné učení. and people knew the theology very clearly. A lidé znali velmi jasně teologii. So it must have been a big shock. To musel být pro ně velký šok. So they tried to eradicate snažili se vyhladit the old Buddhism starý buddhismus and introduce new Buddhism. A přijít s novým buddhismem. They called it New Buddhism. Říkali tomu nový buddhismus. And New Buddhism was more like Christianity. A nový buddhismus byl blíže křesťanství. Because they thought if they don't make something Buddhism similar to Christianity, then it won't survive. Říkali si, že pokud neudělají něco s buddhismem, aby se podobal křesťanství, tak buddhismus nepřežije. And they forced all the different heads of all the temples and the heads of different schools a přinutili všechny ty představený všech možných klášterů a všech možných škol, to make clear what their differences were. Aby se rozhodli, jaký mají přesně směr, jaký jsou rozdíly mezi těma školama. Soto sect, Rinzai, Orbaku, Tendai. They had to make very clear boundaries. The government told them to. Že ta vláda řekla těm různým školám, ať si jasně vytýčí, jaké mají hranice, jaký mají směr, jako Soto, Rinzai, Tendai, Obaku. Tendai, yeah. And also to write down clearly what their teachings were. A měli přesně sepsat, co ta jejich učení jsou. So this caused big problems in the Buddhist community in Japan. Takže to způsobilo spoustu velkých problémů v té buddhistické komunitě v Japonsku. Because they didn't have clear divisions. Protože žádné jasné rozdělení tam nebylo. And they didn't have clear teachings, which as Christianity did. A neměli na rozdíl od křesťanství žádné jasné učení. So they had to get together and have lots of meetings and invent. Okay, so this is our philosophy. This is your philosophy. We do this and we do that. Takže se museli sejít, měli spoustu schůzí a setkání, kde si museli ujasnit mezi sebou, kdo co bude dělat a učit. And in this process, the Soto sect decided that it needed to make Buddhism, which was including lay people, not just for monks in temples. A v téhle situaci ta škola Soto se rozhodla, že musí zahrnout laiky do celé té svojí školy, do své praxe v klášterech. Because Dogen had written only about Buddhism in temples. Protože Dogen pořád psal o buddhismu jenom v klášterech. He talks about lay people, but his instructions for how to live are for. Ale jak žít, ty instrukce se týkaly jenom mnichů v klášteřech. So in the process of making a kind of philosophy, they decided to concentrate on things which people could accept. Takže v tom procesu, jak pracovali na své filozofii, tak ta škola Soto vlastně udělala z buddhismu jakousi sektu. So practicing zazen a lot must be very difficult for people. So not so much that. So we have more repentance for sins. Takže zazen nebyl zase tak důležitý, protože to bylo moc těžké pro většinu lidí a důležité bylo něco jako pokání za hříchy. And ceremony for funerals. A pohřební ceremonie. And other ceremonies. A další ceremonie. So they tried to make a philosophy
which was attractive to lay people. Takže snažili se přijít s filozofií, která byla přitažlivá pro laiky. And acceptable to Western Christianity, Western Christian people. A něco, co by bylo přijatelné pro křesťany ze západu. And one of the people who spread this kind of new idea was Daisetsu Suzuki, D.T. Suzuki. A jeden z lidí, kteří začali šířit tenhle chápání, byl Daisetsu Suzuki. So D.T. Suzuki wrote lots and lots of books explaining Buddhism to the West in a philosophical way. A D.T. Suzuki napsal spoustu knih, kde z západu, lidem na západě vysvětloval filozoficky, co to buddhismus je. And at the same time, in Japan, the Buddhist situation became very different to how it had been earlier. A současně v Japonsku se mezi tím ta situace velmi lišila od toho, jak to bylo dřív. And monks were allowed to marry. Takže mniši se už mohli ženit. And emphasis was put on more spiritual things. A důraz byl kladen na víc duchovní věci. And zazen was not emphasized at all. Vůbec nebyl zdůrazňován na význam zazenu. But this man, Nishiyari Bokuzan, disagreed with this. Ale tenhle člověk, Nishiyari Bokuzan, s tím nesouhlasil. Very strongly. Velmi silně. And so he was a very strong voice to preserve the study of Shobogenzo, practice of Zazen, and the original form of Buddhism, which had been in Japan. A takže tenhle člověk velmi silně zdůrazňoval význam cvičení zazenu, význam studování Shobogenzo a návrat nebo obnovení původních tradic buddhismu v Japonsku. He was quite conservative because his background had been quite conservative. Byl docela konzervativní, protože pocházel z konzervativních poměrů. But at the same time, he opposed this new style of Buddhism. A současně byl proti tady tomu novému stylu buddhismu, which had been created to appease the Christian West. Který, tady ten nový buddhismus, který byl vytvořen jenom proto, aby jako uklidňoval nebo nedráždil západní křesťanský svět. And to appease Christian West and to sound more modern and more acceptable to people. Který teda nedráždil křesťanství na západu a byl víc přijatelný pro moderní lidi. So, because of that, Nishiyari Bokuzan was a very important figure. A proto byl Nishiyari Bokuzan velmi důležitou osobou. Because although he was very conservative about temple practices and so on, protože ačkoliv byl velmi konzervativní, co se týká praxe v klášterech, his practice was firmly rooted in what Dogen said. Ale jeho praxe byla pevně zakořeněná v tom, and practicing zazen. Co říkal Dogen, co učil Dogen a cvičení zazenu. And he taught these principles to the teachers of Kodo Sawaki and the teachers of Shinryu Suzuki. A tyhle principy učil pak učitele Kodo Sawakiho a učitele Shinryu Suzukiho. So Deshimaru and so on. Jako patřil do toho taky Deshimaru. So in that sense he was very important in preserving something. Takže v tomhle smyslu byl velmi důležitý v tom, že něco pro nás zachoval. In the middle of a new Buddhist environment in Japan. Uprostřed nového prostředí buddhistického v Japonsku. Which it seems was very different to what Dogen was talking about. Což zdá se, že to bylo něco velmi odlišného od toho, o čem mluvil Dogen. And was designed to be
strong in the face of Christianity. A co bylo vymyšleno tak, aby uspělo v porovnání s tím silným vlivem křesťanství. So there are relatively few teachers who understood this very simple kind of approach to Buddhism. Takže bylo tehdy vlastně dost málo učitelů, kteří chápali tento poměrně jednoduchý přístup k buddhismu. Unfortunately, some of them came to the West. Naštěstí někteří z nich přišli na západ. But as you can see, because the situation in Japan was quite confused, A jak vidíte, protože ta situace v Japonsku byla dost zmatená, situation in the West is not so clear. proto dneska situace na západě není tak jasná. So that's a simple summary. I may have made mistakes because I'm quoting the work of Mark Richman. Takže tohle je moje jednoduché shrnutí. Možná jsem se udělal nějaké chyby, protože jsem tady snažil se citovat toho autora Marka Richmana. And simplifying things. A možná jsem to trochu zjednodušil. But what my teacher, Nishijima Roshi, said in the 1990s, ale to, co říkal můj učitel Nishijima Roshi v 90. letech, agrees with what is in this book. Souhlasí s tím, co je v této knize. So we need to remember that going back to Japan to find true Buddhism, whatever that is, takže musíme si pamatovat, že když půjdeme zpátky do Japonska, půjdeme do Japonska hledat, co je pravý buddhismus, ať už je to cokoliv, is not an easy thing. tak to není moc jednoduché. And for that reason, I think Shunryu Suzuki advised his students not to go back to Japan and learn Buddhism there. A proto asi Shunryu Suzuki neradil svým studentům, nebo neříkal, že je dobrý nápad, aby jeli do Japonska a učili se tam buddhismus. And Deshimaru advised his students not to make contact with Japan. A Deshimaru odrazoval své studenty, aby se spojovali s Japonskem. So there's a brief outline. Takže to je takový krátký náčrt. So I stopped talking. Shobogenzo was printed in woodblock. We're able to study it and understand the relationship between Zazen and the Buddhism that Dogen was teaching. And he was probably one of them. But I'll have to look through and find his name. So Kodo Sawaki was very insistent on the practice of Zazen and the study of the Shobogenzo. So he was rare, unusual, and Nishiyari Bokuzan was also unusual. Kodo Sawaki byl neobvyklý v tom, že velmi zdůrazňoval praxi zazenu a Nishiyari Bokusan taky byl neobvyklý v tom, že velmi kladl důraz na praxi zazenu. Je nemožné podcenit vliv Meiji, období Meiji na buddhismus. There's no, this is the first English writings connected with Bokuzan, Nishiyari Bokuzan, that I have ever seen. He did write a lot of books, but they're all in Japanese and nobody translated them into English. Big Japanese names we know here in the West, like Shunryu Suzuki or Deshimaru or Kodo Sawaki or Kosho Uchiyama. Yeah. They are all linked to this person. Yeah.
So they studied with someone who studied with this person. So I found it very interesting. Yeah. So that there's a kind of very strong lineage. Yeah. Which has many branches, but goes to the same root. That's right, and that's why he is so important. And his student, a monk called Kishizawa, who taught Shunryu Suzuki, also became very important. So there are very important figures in this kind of lineage. Not a lineage in the sense of Buddhist transmission, but a lineage in the sense of teaching, which is more loose. Že tenhle Nishiari Bokusan byl vlastně takovým praotcem všech v tom učení, ne jako v přímé linii nástupců, jako transmise dharmy, ale jako spíš jako takovým otcem toho důrazu na zazen a shobogenzo, a od toho pak pochází ten vliv Sawakiho, Shunryu Suzukiho, Deshimaru, Uchiyami, všichni pochází vlastně od něho. Did Nishijima agreed on importance of kesa? Sawaki? Považoval Nishijima Roshi kesu za důležitou, podobně jako Sawaki? No, not exactly. He wore the kesa, and he told us that it's nice to make one. Ne úplně přesně, on nosil kesa a říkal nám, že si můžeme ušít a nosit ji. But he didn't treat it as a special object of reverence. Ale nepovažoval kesu za speciální předmět uctívání. So he didn't walk around with his kesa like this or put it on his head. Takže nechodil s kesou takhle, nedával si na hlavu. And if he took it off, he dropped it on the floor. Když si ji sundal, tak ji hodil na zem. So he didn't think that objects had some spiritual value in that sense. Nemyslel si, že předměty mají nějakou duchovní hodnotu. But he always wore kesa. Ale vždycky nosil kesa. And he told us it's nice if you make the kesa. A řekl nám, že to bude fajn, když si ušijeme kesa. So we did. Takže jsme si... But he never made the kesa. On sám nikdy neušil kesa. He wasn't that kind of man. Nebyl to tenhle druh člověka. He couldn't cook. He couldn't sew. Mm-hmm. So in that sense he was a scholar, monk. Neuměl šít, neuměl vařit, takže byl takovým mnichem učencem. And he was obsessed with studying Shobogenzo. A byl úplně posedlý studiem Shobogenzo. So I like to wear kesa, but I don't feel it's something sacred. Takže já sám rád nosím kesa, ale nemám pocit, že to je něco posvátného. But it's a kind of nice uniform. Ale je to nějaký takový hezká druh uniformy. And so when I'm wearing kesa, I feel I'm a Buddhist. Když mám na sobě kesa, tak mám pocit, že jsem buddhista. That's what a uniform is. A k tomu je ta uniforma. So a policeman wears a uniform, he feels he's a policeman. Takže když policista má uniformu, má pocit, že je policista. A footballer wears a uniform and thinks they're a footballer. Fotbalista má dres a má pocit, že je fotbalista. So if you wear kesa, you can feel you're a Buddhist. Takže když máte na sobě kesa, tak máte pocit, že jste buddhista. That's important. To je důležité. Uniforms are important. Uniformy jsou důležité.
Hello. Ahoj. Hello. Ahoy. How are you? Kiss me. Thank you. Everything important is just in this one teachings or this group of teachings. Nemyslíš, že to soustředěnost, to zaměření Nishijimi jenom na Shobogenzo, jenom na tohle učení, nebyla to chyba, že jakoby nepřijal něco víc? I remember hearing something, he said that, okay, Shobogenzo and maybe Nagarjuna, everything else is garbage. Protože řekl něco v tom smyslu, že Shobogenzo a možná Nagarjuna ostatní všechno je nesmysl. I never heard him say that. To jsem nikdy neslyšel, že by něco takového řekl. Okay, I remember hearing it somewhere. He was very interested in scientific books and philosophy. Okay. He read many books on philosophy and science. Okay. But not many books on other kinds of Buddhism. Takže velmi ho zajímala věda, takže četl spoustu vědeckých knih, ale nezajímaly ho různý druhy buddhismu. O tom moc jako nečetl. But you can say his whole life is a mistake if you want. A můžeš říct, že celý jeho život byla chyba. But you can say Picasso's life is a mistake because he's concentrating on pictures and statues. A mohl bys to říct třeba o Picassovi, protože byl jednostranný a zaměřoval se jenom na kresbu. Or Muhammad Ali's life is a mistake because he's concentrating only on boxing. Nebo Muhammad Ali udělal taky chybu, yeah, protože... It's not exactly the same, but maybe I remembering wrongly this quote which I said, maybe I made it up or I don't know, this was my feeling that he just... He dismissed other kinds of Buddhism, yeah. Jde o to, že odsoudil jiný druhy buddhismu. Yes, it's true. To je pravda. He preferred Western philosophy and Western science. Dával přednost západní filozofii a západní vědě. But he rejected other kinds of Buddhism. Ale odmítl další druhy buddhismu. Yeah, it's true. So you didn't make it up. But he didn't reject other teachings, just he preferred the Western science, philosophy, and all new body of knowledge, and how that related to his study of Dogen. But he did reject other Buddhist teachings very strongly. We finished now? Yeah.